Tak já vás moc zdravím, přátelé, a chci vám ukázat, jak to tady vypadá. Lotus Thermal 5 Superior. Koukněte na ten výhled, jak je to pěkně kruhovitý. Když jsme tady byli minulý rok, tak jsme byli nahoře, ve čtvrtém patře, teď jsme ve druhém. A teď se dobelhám takhle a chci vám ukázat to spáčko, abyste viděli, jak tady vypadají ty termály. Tak. Jinak doufám, že se vám všem daří, že se máte dobře. Tady mám mamku. Tady Barunku znáte, Vojtíška znáte, kapitána. Viď, kapitáne, jak se ti tu líbí? Dobrý, jo? Tak, a jinak ty výtahy vlastně jsou tady rozdělený, to je trošku takový nelogický, že ne z každého výtahu se dostanete tam, kam potřebujete. Jano, pojď. Kosonom. A jdeme na to. Do bazénu. Kam jdeme, Vojtišku? Do bazénu. Do bazénu jdeme? A máš potapický brýle? Jo, mám to. Tak to tam máčkni. No jasně. Jdeme, zavírají nám dveře. A jinak my jsme dneska v Maďarsku. V Maďarsku jsme, ano. A jdeme. Tak, jsme tady, přátelé. Koukněte na to. Máme vířivku, je klasický bazén. Tamhle z druhé strany se dá vyjít ven. Na tohle ji ukážu, můžete být venku. Tak, tam se projde a jde se ven. Tady je nádherná zahrada a vzadu je jízdárna koňská a tenisový kurty. A ty jsou teď k ničemu. Tak, tam vidíte, jak se z toho čoudí pěkně venku. Jinak ta voda tady v tom bazénu má 30 stupňů, tam v tom bazénu má 34 stupňů a tady ten smrdutej, ten má 38. A tady musí být ticho. Tak, tady je další bazének, jsou spíš vhodný pro děcka, protože není tak hluboký, ale je taky teplej. Má 34 stupňů. Tak. A tady ještě vzadu je takový samostatný. No, já myslím, že je dobrý, ne? To stačí. Je to pěkný. Samozřejmě to tady zapáchá, to je jasný. To je právě tamhle z toho smrdutého bazénu teplého. To jsou ty termály napojený na to jezero, které tady v Hevízu je. Takže tak, přátelé. Mějte se krásně, viď, Vojtišku? Tak, mějte se krásně a opatrujte se.